No takhle, no výborně. A teď mi tvoje hlava. Pšt. Jde dobře. Ahoj, já jsem Zmuký a vítejte u dalšího videa. Čus lidi, vítejte u dalšího videa. A dneska tu máme speciálně limitovanou edici triček Zmuký. Jen pro VIP. Jen pro VIP lidi. A dneska budeme vařit šlechtu. Nejprve nás čeká nakoupení potřebných surovin v nějakém supermarketu, do kterého teďka dojdem. A pak si to všechno smícháme dohromady a uvaříme z toho to nejlahodnější jídlo na celém světě. Takže jdeme na to a mám tady dneska spolupracovníka Matěje. A jdeme na to. No, tak čus, už jsme v Penny a jdem si tam něco nakoupit. Jdem ty termixy a dej je tam. Jo, jdeme to. Matěj jsem teďka poslal pro rohlík, já beru tady odsud tohleto. Ani nevím, čemu to přidám do jídla. Takže máme tady spoustu věcí, například křehké plátky, rajčata, sušenky, rohlík, potom lipo, hello přesní dávka, croissant, tatranka a nakonec termixy a k tomu nějaké ty náčiní, k tomu, aby jsme to pořádně namleli na kousky a potom se hezky napapali a dali to do těchto z těch mís. Takže už jsme zpátky z nakupování z Penny, všechno jsme to tady vybalili a jdem si to teďka uvařit. Nemám tušení, co přidáme jako první, možná bychom mohli přidat první jako první ty křehké plátky. A ty pěkně hezky natlučeme. Můžeš to tlouct, dělej, tluč to. Ať pozor, jde ten stůl. Ježišmarja. Takže jsem to trošku přehnal, ale bude z toho pěkná šlechta, to je pravda. Jsi šílenec. To si uklidíš. Tak jo, všechno takhle nasypeme do těch talířků, hezky nadrobené, křehké plátky. Tady máme krásně nadrobené, tady taky. Teď, aby jsme to pořádně oživili, nakrájíme hezky tyhle ty rajčátka. Ano, pánové, je to úžasné a jdeme to dostat zblízka, abyste se na to mohli podívat hezky. Dobrý. No fake. Tady vidíte, jak se to krásně krájí to rajče. Pěkný a má to dobrý pocit zjevně. Já nejím rajče. Teď je na čase rozbalit si tento croissant takovým nečekaným způsobem. Tak, právě to zatlačíme, dáme tu takovou první pomoc a hodně se stane. Už tam něco leze. Tak, tady vymačkáme do toho. A vůbec to nejde. Tak vidíte, takhle to vypadá krásně. No a takhle pěkně to tam namixujeme. A je čas přidat další přísadu. Pořád se mi to zdá takové málo vláčné, takže přidáme, pozor, nevím jestli je to vidět z té dálky, hello přesní dávku. Jsem. Taky. Já jsem. Smajlíka chceš, jo? Tady. A takhle ti tam dáme smělíka. Takže teďka tam přidáme tady ty opávy a sušenky. Hezky. Tak, přidáme, tak. Takže výsledky padají nějak takto. A takto, krása, tak. Další ingrediencí je tady lipo, které pěkně roztočeme a prosím neprovrtej ten stůl. Seberem. Tak se to nasyp. Tak, ty kořeníčko. Hezké. Pěkně jsme si zabrali lipo. Právě teď krájíme rohlík. Teď už nám chybí přidat jenom dvě poslední ingredience.
z čehož jedna je tady ta tatranka. Kterou jdeme právě teď samý. Takhle má ta tatranka. Mím. Tak a uvidíme, jak bude vypadat, až to rozřežeme. Tak. Můžete si nasypat. Tady to posypu, tak. Nasypám takové. Jak vidíte, tak to jídlo je strašně takový suchý, takže myslím si, že je na čase přidat ještě poslední ingredienci, která tomu dodá pořádnou chuť a vláčnost. Teď už teda chybí přidat poslední ingredienci. Tím je Thermix 1, pistáciový, a Thermix 2, vanilkový. To je už řežeme. Profesionální práce, dámy a pánové. Tak. A tady kus vykydnu k sobě. Koukejte na to. Tohle byl ten Thermix. Doufám, že to tam je. Já mi tam spolený záběr, nebo něco takový, jo. Jo. Na krku úplně všude. Koukejte na to. Takže víc Thermixu je venku, než jako tady vevnitř, jo? Jo, takhle to je skvělý. Tak si úplně poj***nej z toho. Vydejte mi minutku, jdu se utřít. Takže jak můžete vidět, tohle místo je totální bordel, ale máme hotové všechny tři tady z ty šlichty, takže co to říkáte? Je to totálně po***ně hnusný. Co to říkáte vy, Mati? Já to jíst nechci. Ještě v tom obchodě jsem si myslel, že to bude k jídlu, ale tohle to mám jíst? Já myslím si, že to bude opravdová ňamka. Ale za tohle mě neplatíte. A platíme, já dám za to dolar ročně, možná. Ostatní teďka šli pryč a já jsem si připravil takovej malej prank. Matěj se totiž nedíval v obchodě, tak jsem koupil tady to hezký psí žrádlo. Hezky mu to teďka přidám do jídla. Doufám, že mu to bude chutnat. On to si myslí, že nevím o tom pranku, ale já jsem to viděl celou dobu a proto mu to teď tady, když fuj, co to je, mu to tady takhle krásně všechno přesypu a já doufám, že mu to bude chutnat. Takže, no, dovolím, že mu to bude chutnat a těším se na jeho reakci. Takže je tu závěrečná fáze. Ochutnávání. Máme tady pro případ nouze i koš, přesně a když tak. A tady ještě jednou blížší mesku, kdyby nám nestačil. Jo, a jdeme na to, odpočítáme to za 3, 2, 1. 3, 2, 1. Fajn, že to bude v puse. Hele, bate si, ale sebra to. Nemyslejte, že to tam bude. Babi, my natáčíme. No tak natáčej. No, babi, tam nemůžeš být. Jo, takhle. Já no. Ale ona to spolkne, to spolkne to sousta. Fuj, pila. Boj, ty to chutná jako psí žrádlo. Ty jsi to měl mít výhle ty. Víš co, prank, já jsem ti to přesypal. No, ale to se nedá dál jíst. To je strašný. Tak jo, podívejte se na to. Tak jo, schválně si byste to snědli vy. Tak jo, chtěl bych udělat tuhle tu ochutnávací část delší, jenomže je to prostě nemožný, protože to fakt chutná úplně strašně. Tohle bylo konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo a uvidíme se teda zase někdy příště. Doufám, že při trochu lepším videu. Takže zatím, čus. Čus. Co se podělá?